Bajkeři, dneska vás zdravíme u prvního videa na tomto kanále. Dneska to bude vlog z Kaňku na trailer. Jdeme na to! Dneska tu máme Olprana. Olpran Tor, 29 palců, vole, jo. Pak tady máme track, Aspekt. Jaký model, tady to vám řekne kolega. 940. Okay. Jo. A tady tom budeme dneska jezdit. Yes. Okay, as soon as I stepped in the club, I hit up the back, show my niggas some love. Hit the restroom up when I'm finished, to sing some work I ain't seen in a minute. She's like, Banks, where have you been, honey? What it look like, bitch, getting this money? Buying more clothes, I look nice, right? You be in that big shit, and I see your sweat. Your shoes, you leave in your purse. If you're bad, believe that I'm worse. You be online doing mad research, trying to cop some shit, you see me in first. Yeah, I make this way too easy. You can watch me more than your TV. Make sure she see I'm the main bitch on the show, like, oh yeah, him, man. Let me turn this shit on. I don't clean my fucking booty. It's so gas, bro. Yeah. But what the hell, my meat clapping? What the fuck? Hell yeah. Jsi dobrý? Ty vole. Jsi fakt v pohodě? Asi. Nice. Yes. Máme to. To je cesta domů. Yes, cesta domů. Po tom, co jsem se brutálně rozmrdal. Yes. Štrádujeme si to. A pojď něco. No jo, manuálec. Ano. Yes. Asi ne. Yes. Já se ti nedivím. Tak si jede. Takhle ještě ke konci se natáčím ještě jedno video. Takhle. Bez Dominika. Ale v pohodě. V pohodě dojel. To je hlavně prostě v pohodě dojel, OK. Jo, spravili jsme to. Já akorát teďka stříhám video. A těšte se. Prostě budeme takhle nějak tak jako vydávat videa, nějaký spíš vlogy z celého dne, jak. Ale jako chcem to nějak rozjet, jo. A nebude to vůbec špatný, jo. Máte se na co těšit. Takže můžete sdílet kámošům, jo. Dávajte odběry, lajky. A můžete nás ještě sledovat na TikToku, Instagramu. Jsou asi tady ty dvě platformy největší, co máme. Takže tak. Užívejte videjka, co budeme vydávat. A zdar.